Dneska tady máme krásně uklizeno. Hodnotím skvěle. Jo, úplně vypucováno. Sebe. Brzy, brz. Valíme si tady už krásně ke gateu rovnou a brzy odlet do Skopje. Vypadá to, že je to všechno na čas, letadlo už je tady. Za 45 minut to přímo letí. Tak a už tady teďka krásně bordujeme na let do Skopje, krásně nám prší, takže doufám, že přestane pršet, než tam přistaneme. Ha, vlogísek. Thank you, bye. Bye. Tak jsme tady v našem Slavik ubytování, opět po týdnu, jako doma. Krása. Na to tady jsem čekal celý týden, ale to nejlepší se skrývá až tady. A to je krásný výhled z okna na místní, ne, podvodníci už odešli, na místní ulici. Takže velice skvělé, jsem rád, že tu zase můžu být. Martin, jak to tady hodnotíš? Jsi tady poprvé u nás? To je pravá balkánská krása, to opravdu. Mně se líbí, tyto krásy jako zrekonstruovaný. A pak tady ta 200 let stará klimatizace. Já ji také velmi oceňuji. Tak to vypadá krásná místní kultura. Teďka tady dáváme drinčíky lidové, tady čumí tady na mě makedonec a ňam. Jsme tady teďka v centru krásného Skopje. Dali jsme si drink v našem oblíbeném baru. Koukáme tady na místní architekturu. To by se ráno vydáme nejspíš na lyžovačku v kabátech. A pak k Ohridu zase k jezeru. Počilujeme a tam asi budeme nejspíš ubytko. A uvidíme teda, jak to dopadne. Teď tady dáme ještě nějakou večerní kulturu. Spink, vezmeme auto a valíme dál. Takže už teďka akorát odcházíme z ubytka. Dám se čekat u komu, takže tady necháme klíče takzvaně. A vydáme se na nějaký lidový brunch, který je asi 100 metrů od toho, kde máme auto v jednom hotelu. A z toho hotelu se pak vydáme na lidovou lyžovačku makedonskou a nevím, teda pak kam ještě povalíme po cestě na nějaký spoty nebo nějakou přírodu, tak uvidíme, co se naskytne. Tohle je naše brunch místo. Co bys si dnes dal? Já dal bys vejce benedikt. Právě se tady snažím sehnat semku, už asi tak 15 minut tady chodím po od bazáru. Nevím, jakože, kolik šoupů tady, tady fakt raketa. Ale vzhledem tomu, že furt nemám ten internet, tak fakt nevím, kdo to tady najít. A poslali nás prostě lokálové sem na ten old bazar a furt to tady hledám, ale nikde to není. A jsou jako mega nápomocní, v každém shopu poradí, takže to je super. Tady mi pak dokonce napsal, kam se mám jako vydat. Že bez mobil nějaký, takže to teďka hledám. A doufám, že už to budu mít hotový, protože tu lyžovačku tyhle nestihnem. Dneska, když se tam zavírá ve 4, takže tady svištím, jak to jde, ale furt se mi to nedaří, ale už tady něco vidím. Takže karta úspěšně získána, teď rychle svištím naspátek za Martinem, ať už se konečně můžeme vydat na naší tour do hor, ale jako myslím si, že tam už moc nestíháme a možná to dáme až na tu večerní lyžovačku, protože fakt nemáme moc času, no. Teda je teda až od 7, takže bychom přijeli mega pozdě na to ubytko pak do toho Ohridu, ale přijde mi to jako taková ideální možnost teďka. Protože už je skoro jedna, než tam dojedem, tak jsou tak dvě a tak dále, no. Takže svištím a uvidíme, jak to stihneme. Teďka jsem tady takhle na Old Bazaaru. Je to tu zajímavé, takové Turecko mix. A docela mě štve, že jsme tady nebyli minule, nebo že jsem to tady nemohl první pročet, fakt zajímavý. Zajímavé, takhle tady vypadá hlavní ulice. A jako fakt pěkný. On se nám tady nějak zamotal do toho, prostě rozjel proti tomu. Takže jsme tady s Martinem na krásném balkánském výhledu. To, že jsme na Balkánu, dokazuje čistota země. A byli jsme tady před týdnem a je to fakt krásné, historické. Martine, jak hodnotíš ten byl krásný výhled? Líbí se mi výhled na to, je na tom. Kvůli tomu jsme se vlastně letěli těch 1000 kilometrů, aby jsme viděli ty odpadky a nás to strašně fascinuje. A je tady teda dopravek na D1. Tohle oficiálně považuji za nejlepší nápad mýho života. Jít si zaližovat Makedonii v únoru, skvělý nápad. A líbí se mi ten provoz na ty lanovce, že tam jezdí asi jeden člověk za 10 minut, takže ty sjezdovky asi stojí za to. A víc lidí je dostala pod sjezdovkou na sáňkách než na sjezdovce s lyžema nebo snowboardem, takže je to zajímavý. Tak chci vidět, jak přežijem. Tamhle jede jediný jožin za celou dobu a jinak jsme tady prostě nikoho jiného neviděli, takže jako docela zajímavý, no. Teď šel Martin vyřešit skipasy
To máme tak 2 hodinky, no. Teďka tady právě valíme do nových výšin. Jo, reálně jsme si fakt jeli zaležovat tady na makedonskou sjezdovku a na lanovku, která je, můžete být tak jakože odhadem 40 let stará. Je to prostě geniální, no. Nevím, neznám někoho, kdo by řekl, že letěl lyžovat do Makedonie, takže mám nový takový životní achievement a je to skvělý. A to jsme ještě nikam ne, ani ne to. Nejeli na lyžích a tebe tam jede sedačková, taková Slavik. Ale uvidíme, tady se mi líbí ty úplně rezavý sloupy, ale že asi přemýšlím, jestli dáme to večerní, protože to je fakt geniální prostě tohle. Na mě mi hotspot, prosím! Tohle je prostě geniální, k tomu nejde říct nic jiného. Můžete vidět, že místní sjezdovky jsou skvěle udržované a jsou tady na ně ideální teploty, takže mohu doporučit. A už se konečně blížíme ke konci, trvalo to asi 15 nebo 10 minut něco takového, jak jsme teda konečně nahoře, takže let's get ready for take off. Říkám tomu udržované do píči sjezdovky, tady vůbec nejde, to musím střet. To nebylo dobrý nápad. Tak to vypadá místní profi pick-up s 6 kolama. Není to moc vidět, jo už. Mercedes-Benz 6x6. Tak jsme tady navštívili nějakou zříceninu kostela. Vojta, podívej se, to je krása. Jdeme se tady podívat na krásné ubytování v Ohridu. Měl by to nějaký dvoupatrový apartmán. Tady máme sezení lidové. Tady je rozsvítíme a pojďte dolů, pojďte dolů. Já pojďte. A tady máme takhle, počkej, jestli to rozsvěcí, spalňu. Tady je tady chládek, ne? Tady se bude spát jak zabitej normálně. Co? Tady autentické makedonské postele. Už jsme tady teda v ubytování v Ohridu, je tady v ložnici lidových minus 10 stupňů. Tak jsme trochu tady zapli přímo top a zatopili. A tady to bude vidět krásně. Jo, je to tam vidět, doufám. Takže lidových 10 stupňů a jdem to zalomit, už teď je 10:30. A přijeli jsme už docela rozbití, takže vstaneme brzo a pak prozkoumáme celý Ohrid od zhora dolů. A pak se vydáme na letiště do Vídně. Takže krásně nám posunul na zítřek, fakt se z toho těšíme, ale konec konců jsme za to fakt docela rádi, protože nás se to mega baví v té Makedonii a můžeme se ještě vydat třeba do Albánie, což prostě další den někdy zjistíme, jak to vlastně funguje. Takže jsme celkem docela rádi, budeme mít nejspíš kompenzaci, nevím kolik, třeba 400 Eček na tuhle vzdálenost, takže doufám, že nám to tak. To bylo dobrý, kdyby nám to zaplatilo vlastně pak celý tady ten výlet. Jo, klasicky ještě by nám to zaplatilo něco navíc, protože jsme v Makedonii, že jo, všechno tu stojí nic. Takže uvidíme, jak to dopadne, ale prostě americký džonul let na další den o 2 hodiny akorát dřív podlet, takže to se dá dělat, no, ale nějak to zvládneme tady v Makedoči. Pro mě to teda fakt vypadá, že letíme až zítra, takže trip jasný, vzhůru do Tirany. A poslední tady chvilky v Ohridu, příští víkend zas. Ne, protože zase jsem se určitě zase vrátil, to fakt skvělý. A akorát by bylo možná větší teplo. A jo, vydáme se sem prostě, až to asi bude možný. Takže pohodička a fakt doporučuju. Takže jsme dojeli na letiště a tam nám to fakt potvrdili, že to vyskočilo na zítra, takže dneska se let do Vídně koná se až zítra. A je zde zítra, takže jsme se vydali do krásné Tirany, 3 hodiny cesty. Připlatili jsme ještě nějakých asi 15 za auto, ještě s tím, že přejedeme hranice vlastně, takže zůstalo ještě mnohem víc, ale aspoň si rovnou sfoukneme tu Tiranu a kouknem do té Albánie, protože je fakt pěkné. A Martě, tak se těšíš na dnešní jízdu? Tyhle, 3 hodiny na albánsko-makedonských silnicích. No, takže tak a uvidíme, když se tam do tak dostaneme, jestli vůbec ještě to světlo dneska. Martin, jak se ti líbí krásy přírody? To je úplně moje vysněná práce. Vždycky jsem si přál být pasákem ovcí, ale bohužel a řídím tady auto, takže špatná mluva práce. Takže Martin už se nám krásně vydal
vybrat z bankomatu na další dobrodružnou misi tady. Už tady asi půl hodiny řešíme tu simku. Až vybere, tak se doufám dostaneme do nějakého shopu prostě s kartama, se simkama, kde nám ji už konečně dají. A taky fanfuck, já přišel do prvního obchodu a řekli mi chyba v systému a že jim to prostě dneska nejde. Takže jsme našli přímo ofiko, prostě další shop, nějaký operátora a zase to našlo, takže tady je to fakt jako trochu jazda, no. Ale furt v rámci možností na pohodičku za mě, ale je to dost rozdílný od tý Makedonie, Srbska a tak dále, nebo Řecka z těch Balkán zemí, takže uvidíme, jak se tady pochodíme, no. Nechce se mi už tady pro jistotu moc zatáčet to okolí, oni to očividně moc tady na tom Balkánu nemají rádi, ale už tamhle vidím Marťase, jak se svěští v jeho krásném bílém tričku, takže snad to nějak v pohodě vybral a můžeme se už konečně vydat pro tu simku a ujet dalších 100 km, prostě hodinu a půl máme 100 km přes ty hory do té Tirany. Tak uvidíme, v kolik tam dneska dosvištíme, no. Čumí tady na mě všichni jak na největšího vlogera. Takže my jsme tady u nějakého random tunelu, který asi měl být původně nějaká nová cesta nebo byl starou cestou. Teď se prokousáváme skrz hory do té Tirany. Je to docela náročný, protože každý tady jezdí úplně jinou rychlostí a jsou tady dost nízký rychlostní limity, takže každý jede třeba 30 v těch horách. I když jako reálně tady většina lidí pak, nebo většina, tak 2 z 10 jedou 80 a zbytek jezdí prostě 40, takže je takový náročnější. Za hodinu tam tak máme bejt a vyřešíme tam konečně tu simku, protože v tom obchodě, kam jsem šel, měli prostě zavřeno. Mě řekli ať jenom hotovost a když jsem tam došel, tak už zavřeli do té doby, takže skvělý. A teď už tady jdeme po okraji právě vedle nějaký skály a jo, dolezeme prostě do auta a valíme do té rány zase nazpět. Ty vole, no, cesta lidová tady. To je tak, když přistává Ryanair, ve. Martine, moře, moře. Už vidíme moře. Takže my jsme se nakonec rozhodli, že čekneme to moře u té Tirany a pak se vydáme naspátek do Tirany tady do spa hotelu, který jsme tady našli za dvojku na noc, ale má 24/7 všechno prakticky. Takže to bereme jako dobrý deal celkem. A byly tam jim třeba za třetinu té ceny, ale nebylo to právě na celou noc. Takže jsme se rozhodli vzít tohle. Takže to tady teď nějak ubytujeme, vezmeme si plavky a vydáme se a vydáme se rovnou do spa. Jak se na to těšíš, Martin? Pověz mi tvé pocity. Co právě cítíš? Jsem rozbitý jak cigánské hračky, ty z těch silnic, kde jsou tyho, co 20 metrů, tady takovýhle výmol, který urve kolo, takže se těším, se natáhnu do výřivky a úplně se vyčluju. Tak já se nemohu dočkat, tak jdem to čeknout. Na to si tady toho červíka. Albanian quality. Martino, co jsme tady dostali za jazdu, ty vole, zdarma normálně v ceně. Jsme tady on the house nějaký máli. Pořádku, dej mi tento jablečný produkt. Tak a máme tady krásnou snídaní, kterou nám připravili akorát teplou, protože ani hodinu potom, co už měla být snídaně, to ještě neměli, takže krása. Takže už jsme tady konečně na letišti v Ohridu a i přesto, že jsme dorazili asi 50 minut před plánovaným odletem, tak jsme se klasicky seděli půl hodiny a zrovna vzhůru do Vídně a do salonku, takže pohodička a teď už jenom, aby tenhle neměl žádný zpoždění a bylo v pořádku a pokud zhůru domů s denním zpožděním. Máme výlet na salonek akorát. A jako vždy už jsme tady skončili v lounge. A Martin už mi utek a já už se pak vydám přímo domů. Takže krása, za chvíli upfart. Díky za sledování tohle vlogísku, dejte like a odběr a vidíme se příště u vlogu z Nice a Francouzské riviéry.